Tak ahoj, další díl Allboards TV a dneska se podíváme na jedno super rodinný středisko blízko Prachatic. Čekuj další díl. Takže i když to teďka úplně nevypadá, tak o víkendu jsme si užili parádní 3 dny na Libínském sedle, což je lyžařské středisko nedaleko Prachatic, takže si myslím, že všichni z jižních Čech to mají kousek. A jestli navíc ještě máte děti, tak můžu jenom doporučit, nejenom, že tam mají velkou ohřívárnu s omalovánkama, ale mají tam výbornou čokoládu za 30 korun. A jsou tam vlastně 3 vleky, jedno je jenom na bobování, jedno je na učení lyžičkování a jedno je takový větší, kde se můžou zaližovat i dospělí, ale tam jim bohužel letos při orkánu spadnul strom, takže teď už je to jako kaput, ale příští rok to znova určitě zase rozjedou. Je to takový opravdu jako menší lyžařský středisko s dobrýma cenama, ale na naučení s malýma dětma pro lyžování úplně top. Laurinka se naučila lyžovat, Matýska to tam baví a jezdí sám na pomě. Hlavně tam plno dalších dětí, takže se všichni vyřádí, jo? Takže můžem fakt jenom doporučit Libín blízko Prachatic. V tom středisku mají i rolbu, takže mají povrch vždycky pěkně utažený. A navíc tam mají Big Airbag, jakože obrovský vat, naplněný vzduchem, se super skokánkem, tam se může jako trénovat freestyle. Já jsem ještě odvahu nenašel, ale viděl jsem tam nějaký snowboardiáky, který do toho šli. Letos už to, myslím, v provozu nebude, ale příští rok určitě jo. A dovedu si představit tam i jako poměrně hezkou afterparty potom dole na parkáči. Tak čekujte skilibin.cz. Ahoj!